Vítám vás u dalšího videa z cyklu Mikyho rozumu. Minule jsme si řekli, že pohanští bohové nejsou tím, co si pod pojmem Bůh většinou představíme. Mluvíme-li o našich starých bozích, nemluvíme tady o nějakém vševědoucím, všemohoucím absolutnu bez konce a počátku. Ale pokud naši staří bohové nejsou tou pověstnou alfou a omegou a zdrojem veškerenstva, pak je tady otázka, čím tady vlastně sakra jsou. Pokud čekáte, že vám dám na tuto otázku jednoznačnou odpověď, pak čekáte marně. O tom, co je podstatou našich bohů, můžeme totiž pouze spekulovat. A pokud se na to budete ptát různých pohanů, dočkáte se pravděpodobně i různých odpovědí. V dnešním videu bych vás chtěl s několika nejběžnějšími názory na podstatu našich bohů seznámit. A tím prvním názorem je: Do the gods really exist? Tou úvodní filmovou ukázkou ze seriálu Vikings, který je teď strašně populární, jsem chtěl naznačit, že tu otázku, jestli bohové vůbec existují a jestli nejsou jenom nějakým výmyslem lidí, si mohli klást a pravděpodobně i kladli i někteří lidé z toho pohanského dávnověku. My máme o tom pohanském dávnověku většinou velice zidealizované představy. Mnoho lidí si myslí, že v těch starých národech byli všichni lidé strašně duchovní. Já jsem si z toho dělal trošku legraci v tom svém videoseriálu o keltomanech a keltománii. Ale to se nevztahuje jenom na Kelty. Prostě spousta lidí si myslí, že lidi v těch tradičních přírodních společnostech, v těch pohanských časech, byli všichni hrozně jako zažraný do toho duchovna a pořád dělali nějaký obřady a čarovali a tak dále. Ale když se podíváme na ty přírodní společnosti, které vlastně existují do dneška, tak vidíme, že to tak zdaleka není. V každé té společnosti existuje většinou několik jednotlivců, kteří jsou duchovní specialisté. Různí kněží, šamani, čarodějky a podobně. To se jedná o lidi, kteří jsou, dá se říct, jakoby profesionály a kteří se těma věcma zabývají do hloubky. Ale většinu té společnosti tvoří prostě normální lidi, kteří ty věci okolo bohů a obřadů a mytologie a tak dál berou prostě jako dědictví po předcích, něco, co jim předali jejich rodiče a prarodiče. Nějak to nespochybňují, ale berou to automaticky a ani se v tom jako nějakým způsobem nevrtají. Prostě žijou si svůj normální život, který je prostě protchnutý tím, že se u různých věcí dělají různý jako rituální postupy a tak. Ale rozhodně nejsou to nějaký super duchovní bytosti. Obyčejní lidi, kteří žijou obyčejný život. No a v každé té společnosti se zároveň vedle těch duchovních specialistů a těch obyčejných lidí najde i pár jedinců, kteří tyhle ty věci tak jako moc nežerou, když to řeknu natvrdo. Jo, jsou to lidi, kteří jsou pragmatici, kteří vědí, nebo si myslí, že je daleko lepší a výhodnější, než spoléhat se na bohy, spoléhat se
na sílu svých paží, na sílu toho společenství. A tak to prostě je. Takže ty pochybovači o tom, jestli ty bohové opravdu existují a jestli můžou nějakým způsobem zasahovat do lidských životů, určitě byly i v těch pohanských časech. Když čteme severské ságy, tak mnoho těch hrdinů, těch severských ság, bylo právě z té kategorie takových těch pragmatiků, který rádi spoléhali na sebe a neradi spoléhali na bohy. Já tady mám v této knize například ságu o Bosim a Heraudovi. A tam je takový zajímavý příběh, kdy vlastně toho Bosiho vychovávala nevlastní matka, která byla velice znalá v kouzlech, v runách a tak dále. A ta nevlastní matka nabídla tomu Bosimu, tady to mám, nabídla Bosimu, že ho do kouzel také zasvětí. Jo? To kdyby nám dneska nabídla nějaká čarodějnice z té tradiční pohanské tradice, opravdu, tak my se z toho zblázníme a budeme říkat paráda, to je luxus. Ale co řekl Bosi? Ten odmítl. Prý nechce, aby se v jeho sáze psalo, že toho, co by se mělo přičítat jeho zmužilosti, dosáhl nějakými triky. Jo, takže to byl takový ten pragmatismus. Prostě i v těch pohanských společnostech byly tyhle ty pochybovači. Neříkám, že to byly nějaký rebelové, kteří chtěli to staré náboženství zlikvidovat. To jako moc nebývalo. Většinou prostě ty lidi třeba ve svém nitru jako o těch věcech pochybovali, ale normálně se zúčastňovali těch obřadů a tu tradici jakoby ctili. Jo? Ale prostě to vnitřní nastavení jejich bylo trošku jiný. Ne každý prostě musí být hned nějaký šaman, čaroděj nebo druid. Jo? A mně se v tomhletom smyslu strašně líbí ještě jedna, to vám pustím ještě jednu takovou ukázku ze známého filmu Barbar Conan, kde se Conan před bitvou modlí ke svému bohu Kromovi. Tak ta modlitba Conanova, myslím, naprosto vystihuje takový ten starý pohanský pragmatismus těch bojovníků, kteří spoléhali víc na silu svých paží než na nějaké bohy. Kromě, nikdy jsem se k tobě nemodlil. Nemám na to dar. Nikdy. Ani ty sám si nebude pamatovat, jestli jsme byli dobří nebo zlí lidé, za co jsme bojovali nebo proč jsme zemřeli. Jediné, na čem záleží, je, že dva stáli proti řadě nepřátel. Na tom záleží. Udatnost tě kromě těší. Splň mi tedy jedno přání. Dopřej mi pomstu. A jestli neposloucháš, táhni do horoucích pekel. Pěkný, že jo? No, víte, já už jsem se jednou setkal na Facebooku v jedné diskuzi s tím, že se tam někdo ptal. Můžu být pohanem, když nevěřím v bohy? Ten člověk říkal, mně se to všechno líbí. Já respektuju prostě tu starou tradici, líbí se mi ta mytologie, jo, líbí se mi i ty obřady. Ale prostě nějak nemůžu vnitřně se ztotožnit s tou vírou v bohy. Můžu být pohanem? A já sám za sebe na tuhle tu otázku vždycky odpovídám, ano, můžeš, protože takový lidi jako ty v těch pohanských dobách byli taky. Pokud je ti tradice prostě vlastní, pokud se s tím ztotožňuješ, pokud to bereš jako to dědictví po těch otcích, tak příliš nezáleží na tom, jak hluboce duchovně tohleto všechno prožíváš. Prostě každý jsme jiný, každý jsme na té své cestě na nějakém jiném místě. Někdo se těmhletěm věcem věnuje a věří jim víc a někdo méně. Takže asi tolik. Tím bych tuhletu první
část uzavřel a podíváme se na další možný způsob, jak si vykládat tu otázku, co jsou nebo čím jsou naši staří bohové. Takže bohové jsou přírodní síly. Tímto způsobem se s otázkou, čím jsou ti naši staří bohové, vyrovnává, myslím, docela dost pohanů. Jo, je to prostě víra v to, že ty skutečné síly a energie, jako jsou například slunce, měsíc, bouře, svítání, jaro, ale třeba také smrt, válka a láska, takže jsou vlastně symbolicky popsány v podobách a charakterech těch našich starých bohů. A že vlastně, když děláme nějaký obřad, například k Perunovi, takže se obracíme ve skutečnosti přímo na bouři. Jo? A každý to má prostě jinak. Jo? Někomu vyhovuje, když má to pohanství svoje ukotvené v té konkrétní kulturní tradici a když ty bohy nazývá těmi jmény, které známe z těch mytologií, a někdo se třeba obrací na tyto síly přímo. Jo? Takže to má takhle podobně třeba moje manželka. A tak jako ty starý Slovani, což máme dochováno ve folkloru v několika variantách, se obraceli při novém měsíci na měsíc a říkali vítám tě měsíci, nový králi. Tak moje žena nepoužívá při svých modlitbách k bohům vlastně tato stará jména z těch daných kultur, ale mluví prostě k těm silám přímo. Jo, oslovuje slunce, oslovuje měsíc, může, já nevím, říkat zdravím tě smrti, vzývám tě válko, chválím tě jaro a podobně. Je to prostě na každém, jak tuhletu otázku pojme. Tím bych to dnešní video asi ukončil. Mám těch variant, jak je možný se s tou otázkou o podstatě našich bohů vyrovnat ještě několik, ale protože to video už začíná být velice dlouhé, tak to nechám na nějaké další pokračování. Takže vám děkuju za pozornost, mějte se krásně, zachovejte mi přízeň a při nějakém dalším díle Mikyho rozumu naschledanou.